Verdi fond farem slaví 3. narozeniny a při té příležitosti jsem si pozval Vaška Štekra, výkonného ředitele, aby mi něco řekl vlastně, jak ty poslední 3 roky proběhly a hlavně, jaké jsou plány. Ahoj Vašku. Ahoj Petře, díky za pozvání. Už je to 3 roky, když jsme, možná 4, když jsme začali plánovat fond farem. Ty si každý den vlastně, taková, prostě je to tvoje hlavní náplň práce, staráš se o fond. Když se ohlédneš zpátky, 3 roky, co ti tam utkvělo, jaké důležité věci vlastně se staly za ty poslední 3 roky? Kdybych měl vypíchnout asi to, co mě nejvíc utkvělo v paměti, tak je to ta počáteční nedůvěra. Vůbec ta práce, každodenní, jaká to byla pro investiční skupinu, která vstupovala do sektoru, který byl víceméně nepoznamenaný, tady právě tekly ty přístupy a ta nedůvěra počáteční, která v nás byla, jestli to myslíme vážně se zemědělstvím, jestli to není jenom nějaká póza, jestli to bude jenom na rok, na 2 a nechceme z toho rychle utíct s výnosem a přesvědčit vlastně ten trh, i investory, i ty prodávající, že to myslíme vážně, což si troufám říct, že se nám podařilo po těch 3,5 letech už dneska. Takže asi to až ty příběhy, které přinesly jak akvizice, vyjednávání o nových akvizicích, tak i potom to následné spravování těch samotných farem. Já bych jenom podotknul, že Vašek je vlastně u každé akvizice a když jsou akvizice, tak Vašek nebere telefon třeba 2 měsíce. Prostě na to maká, aby potom vlastně my společně jsme vlastně doručili hezký výnos. Já ještě bych možná doplnil, když jsme vlastně začínali, tak mě zase utkvělo, nebo proč to bylo těžké období, protože také byly úrokové sazby tam, kde byly a investoři měli alternativy, prostě bezpečné peníze někde za 5% a nějaký fond farem, nebo vůbec fondy byly vlastně někde úplně jako mimo hledáček investorů. Naštěstí se to mění a proto si troufnu říct, že víc investorů přemýšlí o tom, kam dát své úspory, jak udělat to portfolio. No ale pojďme rovnou teda do toho portfolia. Co v něm dneska je? Dneska je v portfoliu 7 zemědělských farem. Máme tam taky 4 bioplynové stanice, které spolu fungují v synergii. Obhospodařujeme prakticky 8 000 hektarů a máme produkci takřka nebo přes 4 MW elektrické energie. V posledním roce jsme se soustředili hlavně na navyšování podílů ve vlastněných farmách. Dokupovali jsme a navyšovali jsme podíly, abychom se přiblížili ke 100%. A teď máme na stole prakticky 2 nové akvizice, které jsme si mysleli, že se stihnou do konce tohoto kalendářního roku. Nakonec spadly do 1. kvartálu příštího roku, ale budou velmi, velmi vydařené. Do jaké velikosti vyrostl fond? Fond je dneska na NAV nebo k 36.2025, kdy dokončil svůj 3. hospodářský rok, tak je na velikosti 659 milionů korun. Takže jsme za rok 2025 prakticky strojnásobili, nebo od roku, za 3. hospodářský rok jsme prakticky strojnásobili NAV fondu. Investory zajímá výnos, ten, který vlastně je teď vlastně za 3 roky PA. Od založení je to cca 13,5% PA. S čím jsme teda, musím říct, nadmíru spokojení. My jsme vždycky avizovali, že budeme spokojení s 10%. To, že to 13,5 je tedy nad plánem a plánujeme to do dalšího roku. Já zase ještě udělám takovou vsuvku, jestli můžu, Vašku. Fond farem je vlastně také v eurové třídě, takže to je vlastně nabídka pro například slovenské investory, protože fond farem se nabízí na Slovensku, anebo pro investory, no prostě když máte euro, můžete investovat ve fondu farem a s tak zajímavým zhodnocením, troufnu si říct. No a jaké jsou plány? Takhle sedíme v prosinci 26. Kromě toho teda, že makáš nějaké akvizici, kterou teda se doufejme dotáhne třeba z kraje roku. Jak to vidíš? Plány jsou samozřejmě obrovské, jako vždycky. Ne, naprosto realisticky. My jsme teď měli strategický meeting managementu 2 týdny zpátky, kdy jsme vlastně se zavřeli na 2-3 dny s celým managementem a plánovali jsme strategii na rok 2026 i dále. Pro každou jednotlivou farmu její strategii, jak se dále rozvíjet, jak se posouvat. A musím říct, což si myslím a chci tady zmínit, že důležité pro zdraví fondů jsou i exity, neboli prodeje jednotlivých aktiv. My plánujeme prodej první naší farmy a prvního aktiva v 1. kvartálu příštího roku. Už je podepsaná závazná nabídka, že můžu říct, že ta cena je nad valuaci, což beru jako potvrzení valuace a toho, že fond je zdravý. Dále plánujeme se soustředit na organický růst portfolia, to znamená, aby ty jednotlivé farmy a společnosti měly také ukazovaly velmi dobrou ziskovost, to znamená organický růst, aby to nebylo tak, že fond roste pouze z akvizic, ale roste i ze samotného hospodaření těch podkladových aktiv. A jako jednu z těch investic můžu zmínit třeba výstavbu nového kravína
pro 400 nových dojnic na jedné z našich farem, což je investice, ono to sice zní takhle, ale je to investice skoro za 200 milionů korun. Takže vlastně jako fakticky investujeme, není to jenom prostě koupit a prodej, ale fakticky se o ty farmy staráme a náš kolega Tomáš Trávníček je farmář a je přímo na místě, takže já vždycky říkám, že teď jsme tady s Vaškem, bílé límečky z Prahy, ano. Ale hodně si samozřejmě a hodně práce si odmakají, mohu takhle říct, naši kolegové přímo na farmách a typicky teda Tomáš Trávníček. Je to přesně tak, dneska už máme 150 zaměstnanců na farmách, takže uřídit to není úplně jednoduché a jo, patří mu obdiv za to. A ano, my to tady z Prahy, jak se nám říká, nebo říkalo právě na tom začátku zemědělci z Václaváku, tak to si myslím, že už dneska úplně neplatí a právě proto tam je Tomáš a ti další lidi z vrcholného managementu, který jsme letos rozšířili. Máme už hlavního zootechnika, hlavního agronoma, každá farma má svého prokuristu, svého jednatele a tak dále, takže už je tam vybudované i to provozní vedení a není to jenom tak, že Verdi tady z Prahy řídí fond, ale fakt na místě, na těch farmách máme zastoupení už, jak říkám, 100-150 zaměstnanců. Proč je podle tebe fond farem stále unikátním nástrojem? Ono v zahraničí je to relativně jako obvyklé, že jsou takové fondy. My často teda v rámci třeba nějakého PR říkáme, podívejte se, Steve Bezos, Bill Gates, všichni investují do zemědělské půdy nebo do farma businessu. Přijde jim zajímavý. No ale v tom Česku, proč je to zajímavé vlastně takovéhle aktivum, takovýhle fond prostě v portfoliu? Proč by o něm investoři měli vůbec přemýšlet? Já myslím, že těch důvodů je několik. První, že jsme skutečně jediný fond na českém trhu, nebo možná i československém si troufám říct, který vyloženě nabízí investice právě do zemědělských společností. Fondy půdy, vlastně i ten tvůj, který si zakládal, spolu zakládal, tak ten nápad už tady byl před lety, skupovat zemědělskou půdu, ale farmy jako takové a věnovat se čistě nákupům, správě a případně samozřejmě prodeji zemědělských farem, to tady na trhu žádný fond čistě na tuto strategii nedělá. Takže v tom jsme unikátní. Za druhé jedná se o alternativní aktivum. Zemědělství se chová jinak než většina aktiv, například i ani nemovitosti se nechovají stejně, samozřejmě nezmiňují ani dluhopisy, akcie a tak dále. Takže investor by měl přemýšlet o doplňku svého portfolia o zemědělství, jelikož říkám, my v tom fondu máme jak zemědělskou půdu, tak to samotné hospodaření farem. Tím pádem je to taková kombinace nemovitostního fondu a private equity fondu, kde uplatňujeme ty naše zkušenosti z private equity, kde už jsme dělali řadu transakcí v jednotkách miliard korun a tyto principy a postupy aplikujeme do sektoru, který je těmito postupy úplně nepoznamenán od revoluce. Takže je to taková malinká, drobná revoluce a pouštění se do takového neprobádaného světa, kam přicházíme malinko jako takový černí pasažéři, ale říkám, děláme to samozřejmě s rozumem a myslím, že naši zaměstnanci a i prodávající potvrdí, že to, jak se k farmám chováme a většina z nich tam s námi spolupracuje do dneška i po tom, co tu farmu prodali, tak tam stále pracují, takže si myslím, že naše výsledky hovoří za vše. Jak investovat do fondu farem? Jaké jsou možnosti? Je to fond kvalifikovaných investorů, takže naším typickým klientem je tedy kvalifikovaný investor s investicí alespoň 1 milion korun, což se dá samozřejmě kombinovat u naší investiční společnosti Winstor i s jinými fondy, takže lze upsat i méně než 1 milion korun, pokud u daného obhospodařovatele se tato částka dodrží. Lze investovat přes naše partnery, což jsou například i Koncek, Cirrus, a nebo přes nás jako Verdi Capital, jakož jsme sami máme licenci investičního zprostředkovatele, anebo se mohou investoři obrátit na tebe. No a jaké zhodnocení mohou očekávat investoři v dalších letech? Jak jsem avizoval, tak cílíme alespoň na 10% ročně. Troufám si říct, že příští rok to opět dodržíme, jako jsme to zatím dodrželi ty první 3 roky, takže dvouciferné.